vás tady zdravím. Máme tady kolegyni pojď tu ten víkendovou akci plnou slev. A zeptám se, kdo bude losovat? Samek je nejmladší, tak Samek. Tak Sameku, pojď. Zkusíme jeden, to. Jeden papírek vytáhnu. Zalov tam pořádně, zalov někam dolů. Tak fuj, ať to prostě líde, no. Tak teďka pojďme, zkusíme to teda setřít. Tak co tam bude? Máte to za půlku, no. Ne, takže gratulujem, já vám tady gratuluju. Děkujeme moc. Takže máte auto za půlku, Saniku. Jo, super, takže gratuluju. Je tam, není to časný, co se stane, padlo to na vás, takže teďka poděkujte malýmu, máte auto za půlku. Jo, takže. Paráda, moc děkujeme. Prosím. Úžasný, v životě jsme nevyhráli ani 20 korun a teď rovnou půl kouta, parádní. Super. A vaše pocity? Spokojenost. Super, spokojený.